Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak obnovit váš iPhone do továrního nastavení. Takže jako první věc na našem iPhoneu přejdeme do nastavení a v nastavení následně sjedeme níž k položce obecné. Do této položky kliknutím přejdeme, zobrazí se nám detail stránky obecné a zde opět sjedeme až úplně dolů k položce přenést nebo resetovat iPhone. Kliknutím do této položky přejdeme, zobrazí se nám detail této stránky a zde vybereme položku smazat data a nastavení. Následně jsme zde upozorněni, co se tímto procesem stane. Na našem iPhoneu smažeme veškerá data a také se odhlásíme od našeho Apple účtu. Takže zde klikneme na tlačítko pokračovat. Následně jsme dotázáni, jestli jsme si opravdu tímto krokem jistí. Pokud ano, klikneme na položku vymazat iPhone. Nyní z bezpečnostních důvodů zadáme kód od našeho iPhoneu. Dále také z bezpečnostních důvodů zadáme heslo od našeho Apple ID a následně klikneme na položku vypnout. Tímto dojde k vypnutí našeho iPhoneu a spustí se proces uvedení do továrny nastavení. Takže poté, co je tento proces dokončený, iPhone můžeme opět nastavit. A tímto je po malé chvilce vše hotovo a náš iPhone byl uveden do továrního nastavení. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.